Ale bojuje, no, ne, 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 Raz ještě po, to je ono! To je ono, to mělo oči! Pojďte, pojďte, pane, když si kusím na druhou stranu, když sám prostě nebudu jenom vytrát. Pojďte, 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 pomalu, pomalu, pojď, daleko. Štěpáne, tady máš hráče, se jdu z hru. Pojďte, pojďte. Nemá komu. Pojď, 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 Ještě na ně zapáč! Jedeme, hrajeme kluci, hrajeme ale! Už to přihráli! Adame, hraj, pak ti tutka nic nenarovnám, hraj ale teď! Pojď Adame, pojď! Pojď ještě hrát, pojď do branši toho! Zase, hráče, trejdy! Ale za hlavou gol, pojď! A před bránku. Podrž to, buráku, podrž to. Na druhou stranu. Jdeme dopředu. My to pálej to. Bacha na tu desítku, Štěpo. Desítka tady, desítka. Bacha je malej, rychlej, předběhne to. Buď předí. Běž k němu. Buď u něj. Buď u něj. Pojďte na ně, Honzo, pojď, pojďte, pojď! Kluci, jedeme, bojujem, hrajem! Pojď, Honzo! Pojď tu sem! Máte, za tebou je! Podívej! Roztáhnem to! Zůstaň zajdi, Štěpáne, zůstaň tady, zůstaň tady! To je ono! Vstávej! Tady je na polaně. Na během. To je ono, dávej. Pojď, je tam. Musíš, Štěpo, musíš. Hezky, dobrý, dobrý. Domčo, pojďte, pojď hrát. Štěpánku, soustřed se na to. Vydej si ho. Výbalon, zvědni si. Dejte! Pošli ho! To je ono! Výborně! Zpátky rychle, Štěpáne, zpátky! No, a kdo tady máš? Zatáhni to ještě, Štěpáne! Káťo! Vidíte, tak jak to hráli? Honzo! Pojď to!
Dobře, Míšo, dobře, Míšo, pojď. A důraz, kluci, důraz. Dobře, Míšo, pojď ještě na nohy. Dobře. Ale dobře, to je on čo, pojď! Kluci, bojujeme, jde! Dobíháme to, Davide, jo, jde! Ještě balón, Davide, zdrý! Sedni, jedeme! Hezky! Hráče! Poslední, Davide, jo, poslední, zemůj! Ukažte se mu, ale! Hraj! Do strany! Dobře, a dobře, Dave, ještě! Hraj! Pojď! Dobře, Dave, pojď! Vrať to hned! Od sebe! Nevadí! Davide, dobrý! Dave, výborně, pojď, makej dál! Na pluchu číslo 1 nastoupí pohybové studio Hero Pardubice.
kdy nám předvede druhé otevřené swing. Dobře, Dave, výborně. Teď něco z jejich úspěchů, jsou to první více mistři České republiky v základní lize disco, taneční skupina roku, což je nejprestižnější taneční soutěž. První více mistři Open Best Dance v základní lize. Výborně, výborně, oba dva dobrý. Republiky svazu učitelů tance. Dobře, kluci, paráda, to je Vončo. Tak, prosím, už jednotlivé zástupce týmu, kteří budou soutěžit v dovednostních soutěžích, ať se nám teď sejdou před kabinama. Jo, ty jsi Marka Kubík. Jo, mají hlavičku škrábnutou. Je tři, no, tři, tři, tři. Už vidíme, že nastupují dívky z